Rozkázal jsem umělé inteligenci, aby naprogramovala hru. Vygenerovala všechny potřebné obrázky, jako hráče, prostředí a pozadí a napsala i samotný kód. Ach jo, už je to tady zas. Umělá inteligence nás nahradí. I nás solo game developery. Hry už nebudou vytvářet lidi, ale roboti. No to váj. Je to opravdu tak? Pojďme si toho robotického hajzlíka otestovat. Takže jo, otevřel jsem si tady ten slavný chat OpenAI. Vidíte, že jsem pozdravil. On mi pozdravil taky, jak mi můžeš pomoct. A jak mi asi můžeš pomoct, ty chytráku, jeden robotický. Prostě jsem napsal, ať napíše jednoduchou hru pro GameMaker. Tak, uvidíme. No, tak ukáž. OK. Tady nám naprogramoval movement. Jako... Vypadá to dobře. Hele, vyzkoušíme to, jo? V podstatě to, co tady udělal, je jenom pohyb. Ale vidím, že to fungovat bude už teď, jo? A tak jsem v rychlosti vyrobil obrázek hráče a dal otestovat. Funguje to. Ale zatím dobrý. Game Maker. Já chci ale celou hru, já nechci jenom část. Jako je dobrý, že to i takhle vysvětluje, jo? To je fakt jako hodně dobrý. To je v podstatě učitel. Ještě lepší jak učitel nějaký. OK, takže my si tady nachystáme, takhle si to tady dáme. Uvidíme teda. What? On se nám propad. Nějakou chvíli jsem se to snažil opravit, ale bez výsledku. A tak jsem ho to nechal znova vygenerovat. Dobrý, konečně. Tak ukáž. Dobrý, to už tady bylo. Já to tady teda hnedka vyzkouším. Bědak budu propadávat. A? What? Co to? Ty krásu, co to je? To je jak pírko, kdyby byl. Ale to skákání je pěkně divný, kámo, teda. To je pěkně divný, to skákání. Pokusil jsem se ještě poštelovat nějaký čísla, jako sílu skoku, a? Ale... Je to divný. Je to fakt divný. Se to sakra je. Každopádně. Pro začátek to není špatný. Nakonec jsem do toho musel sáhnout trochu víc a trošku ten kód překopat. Ale jo, nakonec to funguje. I když celá hra to ani zdaleka není. Vlastně to umí jen chodit a skákat. Pak bylo potřeba vygenerovat nějaké obrázky, takže jsem zašel na dreamlike.art, kde se dají zdarma nějaké obrázky vygenerovat. Máte tady sice vpravo nahoře kredity, ale ty se po nějakém čase doplňují. Vygeneroval jsem hlavního hrdinu naší hry, zejména ten poslední, ten je prostě skvělej. A taky jsem se pokusil vygenerovat nějaký tajly, prostě části obrázků, z kterých by se ta hra potom skládala. Jako například zem a tak dále. A na závěr jsem vygeneroval něco do pozadí, v takovým japonským duchu. No a jak to celý dopadlo? Nějak tady takhle. Samozřejmě tomu chybí animace, to zatím jen tak jednoduše úplně vygenerovat nejde, ale jsem si jistý, že to je jenom otázka času. Co se týče generování samotného kódu, tak tam byly nějaký problémy, ale opět myslím si, že zanedlouho si s tím poradí naprosto s přehledem. Takže jo, co si o tom myslíte vy? Bude za nás umělá inteligence programovat hry? Já si myslím, že úplně ne. Že vždycky bude potřeba ta lidská ruka, což jde vidět i tady na tom, jako ona se samozřejmě zdokonalí, jo, a bude to vědět líp, ale jo, nejlepší bude, když se s tou umělou inteligencí bude spolupracovat. Zatím se mějte, napište mi do komentářů, čau.